Čaute lidi, já jsem Restl a vítám vás u mého prvního videa na tomto kanále. Toto video točím proto, že si chci zkusit, jaké to na YouTube je. Ke koníkům jsem se vrátil asi po 5 letech. Hra se od té doby fakt moc změnila. Třeba tady Justin omládl o asi 10 let. A třeba i postavy vypadají jinak, no a já můžu být konečně kluk. No taky jsem si všiml, že jsou nové začátečnické sety. A tady kdysi býval Josh, který někam zmizel. A taky jsem si všiml, že tady přidali novou oblast, kde noví hráči začínají. Napište mi do komentářů, jestli máte zájem o to, abych si založil nový účet a natočil to. A toto je pro mé první video vše. Já vám moc děkuji, že jste se koukali. Byl bych rád, kdybyste zvážili like, odběr a nebo komentář, po případě sdílení. Mějte se pěkně a u dalšího videa nashledanou.